Držím v ruce knihu mého dnešního hosta. Autorem je Tomáš Vejmola. Vítám vás tady. Dobrý den. Dobrý den. Tomík na cestách tuktukem z Bangkoku až domů. Ano, je to on, pokud jste o něm už slyšeli, nebo četli, nebo ho někde viděli, tak je to on, který koupil v Thajsku 35 let starý tuktuk a vydal se na rok a půl dlouhou cestu, projel 13 000 kilometrů, začalo to tedy v Thajsku přes Indii, Nepál, Irán, Turecko, Srbsko, až tedy domů a dotlačil ten svůj stroj až tedy na Moravu do hranic. Prý jste vylezl na střechu toho vozítka a rozbrečel jste se. No jasně, no, ať jsem chlap jako hora. Bylo to radostí. Takže to bylo jako kápla mi slza radostí. A tam brečelo plno lidí, tam obrovský chlap jako hora dvoumetrový brečel mi a tiskl mi ruku silně a za to, že jsem byl jeho inspirací, což mě strašně moc, měl jsem slova a chlap jako hora mi spadl do náruče, říkám, ne breč chlape. A to jsou emoce, úžasné emoce. Jaké bylo setkání třeba s maminkou? No, máma brečela taky jako žalová, všetci jsme brečeli třeba celé náměstí, ale bylo to krásný zážitek. A přitom už by maminka mohla být zvyklá, protože to nebyla první vylomenina, kterou jste jí udělal. To ona vždycky, když se takhle vrátím z domu, tak ona brečí. Ona ani ještě nečetla knížku, protože ona, když četla první kapitolu, tak se rozbrečela. Myslím, že to ani nedočte tu knížku, furt brečí. Ona je strašně citlivá. A že vy jste takový drsoň, pokud to máte? To já nevím, možná proto. Já ani nevím, z čeho to tak mám. Já toužím po objevování a tak užít si ten život, dokud mám tu možnost. Jste mladý, máte toho hodně před sebou, co vás láká? To právě, že já vypadám mladě, ale je mi 29 let. No. A koukal jsem dozadu, nebo dopředu jsem si koukl, jak ten život strašně rychle utíká a budoucnu třeba, až bych byl na smrtelné posteli, tak by mě strašně moc bylo líto, že jsem ten život nevyužil, že jsem měl plnost plánů, ale všeho jsem se bál, tak jsem si říkal teď nebo nikdy a začal jsem tak nějak dělat to, co mě baví, a to vlastně to cestování. Tak třeba kolem po Gruzii nebo tuktukem pomalu po celém světě. V každém případě já musím říct, že vy jste toho mamince provedl už víc než tedy tuhle tu šíleně dlouhou 13 000 kilometrů trvající rok a půl cestu, protože ten první impuls, který vyšel, já to vezmu ještě trošku jinak. Já musím říct, že ta cesta k tomu byla taková jako už od začátku zajímavá. Vy jste se vyučil instalatérem, to vás nebavilo, šel jste na vysokou, jste vás vyrazili, ano. Vyhodili, odjel jste do Anglie, tam jste jedli jenom instantní polívky a šetřil jste peníze. Už tam přišel ten impuls, že chcete prostě někam jet. A ta první cesta, to byla ta Indie Nepal 2016. Jo, to bylo na den mých narozenin. To bylo z těch instantních polívek. Ano, já jsem si právě tenkrát říkal, jo, mám strašně moc krásných peněz vydělaných a koupím si auto, úžasný auto, na to poletí holky a všechno. A pak jsem říkal, to je ale škoda házet peníze za nějaké auto, když co mi to auto vlastně dá. Tak jsem si říkal, koupím si jednosměrnou letenku do Indie, to mě nějak obohatí, uvidím, jaký to bude. A změnilo mi to vlastně život. Jednosměrná letenka do Indie, tam jsem si měsíc procházel Indii, potom Nepál, šel jsem kolem hory. Jaká je takhle Indie, když jen tak jako si řeknete, kam poletím, no do Indie? Nevím, co jste čekal? Obrovský šok, já jsem potřeboval asi nějakou tu změnu. Měl jsem právě práci, ale nějak mi to nebavilo. Chtěl jsem zažít, dokud můžu, dokud mám tu možnost, tak vycestovat. Tak jsem takhle vybral tu Indii, protože tam je obrovský kontrast. Tam je že druhá nejsilnější ekonomika a zároveň tam máte ty slamy a všechno. A mě zajímalo, jak tady tohle to vypadá. Já to vidím v televizi, že si to vidíme v televizi, ale na vlastní kůži to je samozřejmě něco jiného. A mě to zajímalo. A potom jsem šel do Nepálu. To bylo ale, pardon, 2016, tak to bylo. Jak dlouho po tom obrovském zemětřesení? Půl roku? Půl roku. Tam se právě tenkrát v Nepálu nikdo nebyl. Všechno tam bylo poničené. To bylo škoda zalídnout to krásné Katmandu podepřené deskama, všechno trámama, aby to vůbec nějak drželo dodnes. To tam je vlastně ve stejném složení. A nikdo tam právě tehdy pořádně nebyl. Byl jsem jeden z mála turistů, co právě šel kolem té hory Annapurna. Do těch 5,5 jsem vystoupal krásně. A tenkrát jsem si právě říkal, že začnu víc cestovat, že je potřeba ten krásný svět objevovat. Co vám tenkrát, když jste se bavil s lidmi, bavili se s vámi vůbec, chtěli se s vámi bavit? Ti místní? No samozřejmě, ten Nepal, úžasní lidi, oni se toho váží, že ten člověk tam přijede, oni řeknou, že vynaložil energii, úsilí, čas, abys navštívil naší zemi a my uděláme pro tebe první, poslední a vyloženě tam každý na vás úsměvem vás tam přivítá, to je příjemný. Nechtěl jste tam zůstat? To ne, samozřejmě ne, jo. Já rád objevuju a o to víc se ještě rád vracím domů. Potom to vlastně miluju.
Potom byla ta cesta na kole. Mm-hmm. Přes tu Gruzii? Bylo to do Gruzie a zpátky, přesně přes Turecko a zpátky Rusko-Ukrajina. Nějakých 7-8 tisíc kilometrů, přesně nevím, mě se rozbil tachometr v Bratislavě, když jsem vyjel. A tam jste si mohl koupit ještě nový? Já jsem vyjel s 50 eurama, takže jsem toho moc neměl. A za 101 dní jsem takhle dorazil domů. No ale abychom se dostali tedy k tomu tuk-tuku. Mně se nedávno jedna kamarádka, pravda trošku staršího věku, zeptala, co je to ten tuk-tuk? Tak jak byste jí to vysvětlil, když to nezná? Nikdy v Ázii nebyla, jasně, nechtěla ale si to hledat. Ale když jsem možná viděl, je to tříkolka, vepředu má jedno kolo, vzadu dvě, autorikša se tomu taky říká. A takový obsahově něco jak trabant, poloviční trabant, co to to jede. Stejně se to tak řadí? Řazení máte mezi nohama, plyn máte na řídkách, spojku, na pedálech, brzdu taky. Taky hybrid mezi motorkou a autem. Mm-hmm. Byl rozbitý, už je opravený? No jasně, že byl rozbitý, celou cestu byl rozbitý. Ne, já říkám, jako to konstatuju, že po té cestě zpátky domů byl rozbitý. Ano, ano, on se vtýkal. Hodně, a jste říkal, že ho budete opravovat. Mm-hmm. Tady vlastně jako v Čechách nemohli jezdit, že jo, přestože jste s ním tady no, jasně, to mělo ponožku, místo vzduchového filtru, tam bylo uprostřed motoru, tam bylo pivo, plechovka piva, aby to jelo. Tam bylo plno takových dílů, které... Ta plechovka piva, to bylo jako těsnění? Nebo těsnění, to, no. Mně se právě porouchal v Bulharsku tuk-tuk, kousíček od domu. Už skoro rok na cestě. Já jsem to tam opravoval a za mnou přišli nějací dva Bulhaři. Co se stalo? Já vyprávím o tu cestě. A oni říkali, Ježišmarja, tak to musíš dojet domů v pořádku. A teďka mi začali pomáhat úplně dva cizí Bulhaři. A na parkovišti u obchodu mi tam pomáhali tři dny. Aby mi tři dny. Oni vždycky ráno otevřeli pivko, začali chlastat, oni mi vypili třeba 20 denně. A teďka jakože všechno opravili a ten tuk-tuk je pořád to zničený, ale tam chybí jedno těsnění. A to koupím jedině v Thajsku, tudíž nějaký týden pošty. A ten Bulhar, jak pil to pivko, tak kouká na velikost toho plechového piva, kouká na to těsnění rozbité a zjišťuje, že to je stejný průměr. A tak to pivko vypil na ex, rozřezal to a udělal z toho takové těsnění, strčil to do motoru. A od té doby to jelo 50 km v hodině a dojel to až domů s pivem v motoru. Jestli něco není jako anděle, na mý strážní anděle, tak to byly právě oni. Takže plechovku a ponožku vždycky zásada sebou. Radiožurnál. Každý den s vámi. I o víkendu. Tomáš Vejmula, cestovatel, asi nejspíš sedí, ne? Cestovatel. No, já se tak nějak neraškatulkuju, ale já jsem spíš dobrodruh, jo, to mi sedí. Co to je dobrodruh vlastně? To je dobrodruh, ani nevím, ale řekl bych, že je to člověk, co se někam vydá do obrovského dobrodružství a neví, jestli vůbec se vrátí. Tak já si myslím, že dobrodruhem je třeba i vaše rodina, maminka, tatínek, protože to jsou taky dobrodruzi, že se vydávají na to dobrodružství, že vás pouští. Jako jim vlastně ani není co, ani nějak nezbývá nic jiného, než mě pustit. Navíc mají další dva syny v záloze, kdyby se mi něco stalo, takže úplně v pohodě. Brachové to nechytli ještě to vaše cestování? Starší ten má rodinku, krásnou dcerku má, teďka jsem mu narodila, a mladší brácha, tak ten taky občas vyjede někam do světa. No. Vy máte rád sýr a svého psa Freddyho. Kde je Freddy teď? U rodičů na zahradě, oni mi ho často takhle hlídají, když někam vypadnu do světa. Jsem za to moc rád, že může tam po zahradě pobíhat a štěkat na pošťáka. Co je to za rasu? Je to beagle, je to hloupej beagle. No, to se říká. A to se říká, ale já to říkám rád, protože on je stejně hloupej jako já. On často utíká, on je hodně, hodně podobný. No. Já nesnáším milu zároveň. No tak na těch cestách jste musel vidět spoustu toulavých psů, ne? Jo, tam většinou v Indii to třeba, to jsou to bráno jako nečisté bytosti, nečisté zvířata, tak tam se k ním nechovají vůbec dobře. Tak jak máme jako domácí mazlíčky a to je mnohem lepší. Ten tuk-tuk, když jsme říkali, že vlastně krabička poslední záchrany, musí být ta ponožka a ta plechovka po pivu, nebo jakákoliv plechovka nějakého takového nápoje, aby se dalo vyrobit to funkční těsnění. Tak vy ho teď dáváte dohromady tak, aby vlastně mohl být na českých registračních značkách a mohl jezdit? Půjde to přes... Když je to 35 let, pardon, starý stroj, tak nebude to už veterán? Nebude právě, jak to vlastně je v tomhle? Já jsem si ho koupil schválně takhle starýho, jinak protože je to jednoduchý motor. To bylo opravím levnější, to, je to levnější. Opravím to za nějakých... stál to, myslím, 1000 Eček a opravím to, že kladívkem a šrobovákem, ten jednoduchý motor. A taky proč starý, protože to můžu právě přepsat na ty veteránské značky, což je daleko jednodušší přepis.
A já s ním potom mohl jezdit do obchodu pro rohlíky. Budete jezdit pro rohlíky. Těším se, až s ním třeba naložím děcka a pojedem do školky, třeba až se mi poštěstí nějaké mít, že jo. Tati, mi nechcem s tuk-tukem do školky. Ticho. Nasedat. Jedem. Kolik se tam vejde dětí do toho tuk-tuku, jak velkou rodinu plánujete? Já bych chtěl 15 dětí, uvidíme, jak to zvládne moja přítelkyně. Ale To lžete, 15 ne, to vám nevěřím. 5? Uvidíme, jak to půjde. Ona to poslouchá, myslím, že se směje tam s maminkou. Ale v Myanmaru tam jsem vezl 15 školáků. To, když oni tam mají vidět ten tuk-tuk. Barma, tehdejší Barma. Tak viděli tuk-tuk, ono tam v Ázii funguje jako hlavně taxík, takže když tam viděli tuk-tuk, tak tam naskočilo 2, 3, najednou 4 a už tam vidím 15 děcek, co mi se dějí na klíně. A vezl jsem je do školy, to bylo překrásné. Já jsem někde na vás vystrachala, že si chcete na Aljašku koupit zmrzlinářský vůz. A jezdit tam dětem rozdávat zmrzlinu. Vy jste takový smíšek, vy všechno berete s nadhledem. Vy jste to dokonce i řekl, že nejdůležitější při té cestě je zůstat psychicky v pohodě. Já chápu, že ten humor a taková ta sebedůvěra v to, že strašně pomáhá člověku. Byla to nadsázka ta Aljaška, nebo jste to myslel vážně? To je bráno tak, že my Češi máme jeden z nejsilnějších pasů na světě. My jsme 8. nejsilnější, můžeme tak zkrát dokterakoliv země a můžeme si vlastně úplně vymýšlet, co vlastně chceme. A to je na tom světě krásný. A u nás konkrétně v Česku, že fakt můžeme si vymyslet, co chceme. A mně se zalíbila ta Aljaška, že tam jsme zmrzlinovým vozem a budu jezdit a rozdám tam lidem zmrzlinu a šici. A kolik to bude stát? Říkám, ne, nech bejte zadarmo. A jen takové to, že můžeme, to je to krásný, že můžeme. Ale to byla taká nadsázka, samozřejmě to se mi líbí, ten nápad. Druhá věc je to, kolik to bude stát a jak se taková cesta třeba připraví, ale mě napadají různé jako plány, různé cesty, kam bych rád vyjel. Takže ta Aljaška úplně... Tohle všechno neplatíte sám? Neplatím sám. Začalo to nejdřív tak, že jsem začal cestovat co jsem si našetřil a potom, jak mě začalo víc lidí sledovat na těch internetech, tak mi přispívali na cestu, chtěli slyšet ty příběhy, ten vidět videa. Který, a potom třeba i ten crowdfunding, anebo sponzoři, bez kterých bych to vlastně nešlo a já bych dodnes asi šetřil na tu cestu s tím tuk-tukem, která byla obrovsky jako drahá. Ten tuk-tuk je ale strašně hlučný. No je jasně, prdí to hrozně. Byl jste na ušním, když jste se vrátil? Ne. Jo, ještě ne, ale já jsem myslím v pohodě. To, já jsem si vzal, vím, že jsem měl ušní zánět, nebo takový zánět z ucha, to jsem měl tam v Laosu, že mi tam furt foukal do ucha, ale zvládl jsem to, jsem vlastně zdravej, nic hroznýho se mnou není, myslím. Kolik to žere? No, jak jsem to pořídil v Thajsku, tak to žilo nějakých 8 litrů na 100 a v Iránu tam se trošku to... hodně pokazilo, upravil jsem to sám, nevím úplně pořádně jak, ale žralo mi to nějakých 15 litrů na 100, takže od Iránu domů to celkem žralo skoro jak kamion. No. Tuhletu cestu. No to nějakých, nevím, 6 000 kilometrů z Iránu, takže moc příjemný. Říká host, kterého se můžete v podstatě, jak vidíte, zeptat úplně na cokoliv. Mě by zajímala jedna věc. Vy jste říkal 29, že vám je. Ano. Začal jste takhle jezdit v tom roce 2016. To byla ta první velká cesta Indie, Nepál do té doby. Byl to Mama Hotel? ne, to jsem bydlel v bytě s bratrem, co jsme měli. Ale abych mohl začít cestovat, tak jsem vlastně ten byt opustil, protože rozprodal jsem všechno, co jsem měl a vzal jsem si tašku a to jsem schodil k rodičům a od té doby tak nějak 2 roky, co jsem cestoval, tak to vlastně byl Mama Hotel. Já jsem na cesty, vrátil jsem se a bydlel jsem u rodičů, což přiznám se, všech 26, 27 není úplně příjemný. Teďka jak jsem... se díváte na ty kluky, kteří do 30 klidně jsou doma u rodičů, u maminky? To je různé, že jo? Dneska kam byste je poslal na takovou cestu? Kam bych ať jdou kamkoliv do světa, jako člověk, když koukne do světa, tak obrovsky se mu otevřou obzory. Ale to je každého věc, no, jestli je u rodičů nebo ne, jestli rodiče jsou takový, že ty děcky tam nechávají a bych je vyhodil hnedka, to víte, že jo? Ale každý to má samozřejmě jinak, já jsem taky byl u rodičů, sice jsem byl většinu času v roce pryč, ale... Byl jsem tam. Obrovsky je důležité na cestě zůstat psychicky v pohodě, odpočívat a hlavně nespěchat. To vás přímo cituju, prostě si to krásně užít, jedině tak lze tuhle cestu zdárně dokončit. Rok sám. Kde bylo nejhůř? Kde jste si opravdu
a teď je to klišé, sáhnul na to dno. To byl Irán a to, co se stalo? To je jasná věc. V Indii oni mi poslali lodní kontejner s tím tuktukem z Indie do Iránu, protože přes Pákistán bylo těžké se dostat víza, já nevím co všechno. A v Iránu tam se na tu loď měl plout 5 dní, já jsem čekal 2 měsíce. A stálo to, myslím, nějakých 1000 euro, tak mi stalo to 3000 euro. Oni to strašně navýšili, chtěli mi dát obrovské pokuty, já nevím co všechno. Po 2 měsících vidím konečně tuk-tuk a plno cestovatelů z celého světa mi psalo, volalo, Tomáši pozor, oni tě okradou, ten tuk-tuk nikdy ani neuvidíš. A najednou po 2 měsících... Jak to věděli? Tam je ta cesta Indie, Irán, tam je to hodně ošmetné a ti Indové, oni jsou, nechci říct zlí lidi, ale tam se to jsou fakt zlí lidi. Dobře, tečka, takže se to stalo. A tak se to stalo. A já po 2 měsících vidím tuk-tuk, mám radost, že můžu jít domů, konečně domů. Vy úplně červenáte a trošku se vám klopou ruce. Ano, já teď jsem to vzpomínu, to byla jedna z nejhorších chvil v mém životě, určitě. A vidím tuk-tuk, mám radost, že můžu jít domů, už jsem se těšil, že byla 10 měsíců na cestě. A půl cesty za mnou a teďka ten tuk-tuk je úplně zničený, ohnutá vidlice, která nefunguje, všechno je rozebraný, ukradli mi náhradní díly, ukradli mi baterii, odmontovali výfuk, všechno náhradní, všechno, co šlo, tak ukradli, jak to nakládali z toho v té Indii a poslali do Iránu. A já jsem si tenkrát říkal, to je příšerný, já letím domů, jako, to už není ta cesta, kterou jsem si vysnil, chtěl jsem, ať je dobrá, krásná, ať mám na co vzpomínat. A najednou prostě vidím tohle a už to dál nejde, už jsem byl úplně psychicky na dně, tak na dně vypadávaly mi vlasy, kopřivka po celém těle, že z nadměrného stresu, už zničený, opravdu zničený člověk, mlátil jsem hlavou do zdi už hodinu, že už dál nechci, že už si domů, že už to tak nemá být. Jako obrazně nebo? Opravdu, to už byl jsem, tak nevím, co to bylo, ale hodinu jsem mouchal hlavou a prosil jsem, ať už se probudím z toho zlého snu. A už to bylo horší, teďka jako, že ten tuk-tuk mám jim dát, ale ne, že mi mají dát, ale že mám zaplatit další nějaké poplatky. Úplně nesmysl, oni si všechno vymýšlejí, hlavně abych platil, protože jsem že ze západu, tak myslí, že jsem milionář. A tenkrát jsem říkal, letím domů, že to nemá cenu, že fakt jsem psychicky na ně a úplně... Co se stalo, že jste neodletěl domů a zůstal jste tam? Měl jsem obrovskou příležitost, která se už nikdy nemůže v životě objevit, tu, že když tady tohleto překročím, tak budu rázem silnějším člověkem. Když tady tohleto vydržím, opravím to z nějakých nesmyslných dílů a dojedu až domů s tímhletím pokazným tuk-tukem a dojedu až domů po téhle té celé cestě, nesmyslné a těžké, tak přejdu jako ohromně silný člověk a to mě tak nějak jako, jsem si říkal, že to musí být ono, že musím dojet domů. Píše vám Petr. Velký respekt, mám 37, takže je o něco starší než vy, ale k vaší cestě bych se neodhodlal. Zpětným pohledem přehlížel jste rizika, anebo bylo všechno snazší, než jste si myslel před cestou? Tam se asi pokazalo všechno, co se pokazit mělo. Všechny rizika, co tam byly, tak ty se vyplnily. A já jsem za to ale rád, když to člověk vlastně všechno zvládne, rázem je silnější člověkem. Kdybych měl úžasný stroj, taky jak všichni mají ti dobroduzi, obrovské motorky a všechno, tak bych byl za 3 týdny doma možná, ale nic bych nezažil. To já, mě se tam právě plno věcí porouchalo, já jsem tak přijel nějakému mechanikovi a rázem jsem týden třeba bydlel u někoho doma a učil se tak, jak oni žijí a to bylo... Vlastně to žádlo, ten tuk-tuk byl takhle, dá se říct, kouzelný, že mi zprostředkoval tyhle ty příběhy. Já trošku Petrovi odpovím i vaší větou, která se váže k té cestě na kole, těch 7000 kilometrů na kole přes Gruzii. Vy jste na svém blogu, myslím, to napsal, tam jsem to našla, do Gruzie a zpět s 50 eury v kapse, s přihlouplým výrazem na tváři, s nevědomostí, co ho čeká. A to jsem i s tím tuk-tukem, já jsem vůbec nevěděl, co mě čeká, že jo, nejel jsem nikdy s tuk-tukem, v životě jsem si nekoupil auto nebo motorko, najednou mám tuk-tuk někde v Ázii a mám s ním jít domů. Obrovská neznámá, to je, co mě vlastně táhlo domů, bylo to, že budu rázem třeba jinačím člověkem. To mě nějak strašně lákalo, tady tohle. Právě váš tatínek, když člověk otevře tu knížku, tak píše, když vás jsem se ptala, kdo je to ten dobrodruh, tak váš táta říká, dobrodruh není ten, co si jede řeku anebo vyleze horu. Dobrodruh je ten, co na svojí cestě zanechá kus sebe v lidech, které potká a sám od nich něco vezme, aby byl na své cestě o jejich moudra k životu vnímavější a pokornější. Jste vnímavější a pokornější? Mě byste před cestou asi nepoznala. Jaký jste byl před cestou? Frajrek?
tak nějak jsem si asi, bych řekl, nevážil života. Vstal jsem, byl jsem protivnej, neměl jsem náladu vůbec cokoliv dělat. Teďka si vážím všeho, co mám kolem sebe. Vstanu a kolem mě prostě čtyři stěny, střecha a dveře, můžu se zamknout. Mám vodu, hnedka kousíček ode mě, čerstvou pitnou vodu. Jídlo, když otevřu ledničku, tam je strašně moc jídla, co mi přítelky nakoupí. A jako plno lidí na světě to tak nemá. Potřeba si toho vážit. Není to běžný, to, co máme. Rodinu, to je strašně obrovský bohatství, protože máme milující rodinu. Kamarády, tady tohle, to všechno, to je, jsem přijal, ač chudý člověk, finanční částky, co se týče, tak bohatý, co jsem si takhle nějak dozvěděl v tomhle tom. Jak brali bráchové, když jste v té knížce napsal, že odjíždí maminčin nejoblíbenější syn? To samozřejmě bráno s nastázkou. Brás to jistě odpustí. Tomáš Vejmolá ve vysílání víkendového radiožurnálu. Už jenom pár minut máte na to, pokud se chcete na něco zeptat Tomáše, alias Tomíka, který s tuk-tukem projel neuvěřitelnou trasu až tedy z Thajska domů na Moravu do hranic. Teď jste ale přijel do vysílání radiožurnálu z Banské Bystrice. Včera jsem to měl přednášku, no, tak jsem jel přednášíte. Tak nějakým nočním vlakem. Dobrá cesta, ne? Dlouhá. Dlouhá? Nemám rád dlouhé cesty. No, ta cesta tuk-tukem z Bangkoku až domů tedy spatřila světlo světa v knížce. To znamená, že tím už uzavíráte i svoje přednáškové turné, že už jste vlastně řekl a napsal všechno. No, těch přednášek bylo mnoho, asi kolem 60, opravdu v každém městě tady a ještě další města se ozývají, takže přednášky zase budou od října až do ledna. Jich pořád mnoho a to mě těší, lidi to baví, mě to taky baví a co může být lepšího. Zaskočil vás někdo něčím? Otázkou? No, třeba. Pohledem, já nevím. Ani ne, tak nějak už mě nic asi nezaskočí, bych řekl. 2000 fanoušků na Facebooku sledovalo tu vaši cestu. Kolik jich tam máte teď? 11 tisíc, tuším. Je to hezký, to je fajn. Mnoho lidí mi píše a to, pár lidí se možná i inspiroval, já to nerad říkám, že jsem někoho inspiroval, ale prostě dneska právě vyjíždí jeden kluk s babetou, jde oběd právě tu do té Gruzie a zpátky, tak jak já to, jsem na kole, tak on teďka dneska vyjíždí s babetou, Filip Tomášek se mimochodem jmenuje. Není lepší to kolo do toho terénu, co? Nerozmlouval jste mu tu babetu? Babeta je taky, proč ne? Jako to je krásný, teď on si může vybírat, může na babetě. No ne, zase je to náročnější, náhradní díly asi. On si vezme dva motory, ne? On si víc připravuje než já, když to já jsem jel na kole, měl jsem 50 euro a prostě s blbým výrazem ve tváři jsem vyjel. A já mu držím palce, je úžasný, že vyjela, že plno lidí mu jistě říkalo, že ne, že nejde, že to, se mu to pokazí, jasně, že se mu to pokazí, ale přece letí zpátky domů, to opraví přece, to je krásný. Já jsem tady nedávno měla dva cestovatele, kteří kopírovali vlastně trasu pánů Hanzelky a Zichmunda. Mm-hmm. A oni říkali, že byli teď pozváni do té jejich školy, kde chodili a dokonce jeden měl velký problém tam s nějakým předmětem, snad ani neodmaturoval. A ta škola si je teď vyžádala, aby přijeli udělat tu přednášku. Máte to taky tak? No, já jsem na základce propadla, přiznám se, nebyl jsem dobrý student, já jsem dělal spíš neplechy a naučil jsem se, nebavilo mě to. Propadla jste z kolika předmětů? Ježiš, já to nechci zase moc říkat. Angličtina tam mi nešla vůbec, čeština samozřejmě, to byly samé pětky. A nedávno, když jsem říkal paní učitelce ze základky, že jsem napsal knížku, jmenuje se právě ten Tomík na cestách tuk-tuk z Bangkoku domů, tak když jsem mi to říkal, tak ne. Nenapsal jsem. Ale ano, za chvilku to vydává právě Albatros. Ne, ale to je hezký. A vlastně do té školy, kde jsem propadal, tak tam chodím přednášel o těch cestách. Je to fajn, že mi se tak pozvali a moc rád to tam navštěvuju. Aljaška, ta je s nadsázkou, ten zmrzlinářský vůz. Ale vážně, o čem přemýšlíte? Co za pár měsíců budeme sledovat na Facebooku? Moc rád bych vyjel na další cestu, to víte, že jo, svět je krásný a láká mě Střední Asie, Mongolsko, že bych si tam třeba koupil oslíka a prošel na oslíku i Mongolsko, to by myslím bylo krásný. Držím palce. Děkuji moc. Tomáš Vejmula byl dnes ve vysílání víkendového radiožurnálu, tak díky za to. Naslyšenou. Naslyšenou.